Vánoční dílny. I v letošním roce otevřela Mimoňská knihovna dveře pro děti i rodiče, kteří si přišli vyrobit vánoční ozdoby, výzdobu nebo dárky pod stromeček na tradičních dílnách. Jsme na vánočních dílnách v Městské knihovně. Já mám u mikrofonu paní Lenku Proboštovou. Ahoj. Ahoj. Leni, dneska se tady sešli jak dospělí, tak děti. Co si tady můžou vyrobit? Takže dneska jsme si připravili spousty zajímavých věcí. Je to jednak taková pěkná kartonová, dalo by se říct, přáníčka nebo obrázky, kdy si můžou vybrat ze tří motivů. Je to kapřík, stromeček a taková zimní kočička. A pak to jsou různé skládané stromečky, přáníčka, taky jeden svícen. V podstatě fantazie se meze nekladou, je toho spousta. Jak je to s výkonností těch dětí? Protože třeba přáníčko, že jo, teď mám maminku, babičku, dědečka, můžou si jich vyrobit třeba 10, když to stihnou? Když to stihnou určitě, a co dá materiál? V podstatě dokud ten materiál je, tak můžou vyrábět. Tak, a co dá materiál? Co to znamená? Ten jen dává městská knihovna, potažmo město, anebo si každý musí něco i přinést? Ne, na naše dílničky v podstatě nemusí si přinést nic, šikovné ruce, dobrou náladu, jinak tady mají všechno připraveno. Jak je to věkově? Jak staří lidé nebo děti to zvládnou? Je to dělané tak, v podstatě, že to jsou jednoduché věci, jednoduché, pěkné, a zvládnou to opravdu i malé děti, i nevím, myslím, že to není věkově omezeno. Dospěláci. Tak. I pro ty nejmenší jsou to třeba připraveny jenom čistě omalovánky, pokud nechtějí vyrábět, aby se i zabavili i oni. Takže si myslím, i jsou tu vlastně návštěvníci, i bez dětí, jenom přišli dospělí sami si prostě něco vyrobit pro radost, takže je to opravdu pro každého. Tematika je vánoční, ale asi to nebude každý rok stejné, že? Protože vy poměrně pravidelně pořádáte tyhle ty dílničky, tak jak je to s těmi různými výrobky, kdo je vymýšlí, kdo to připravuje? Tak v podstatě na přípravě se podílí tady asi všichni. Musím říct, že hlavní inspirací je internet, kde těch nápadů je nepřeberné množství, takže je vždycky z čeho vybírat.